Nechceš políbit vejce? Žádný vejce nelíbám. Trenére? Díky, trenére. Už jedem? Jedeme! Trenére? Trenére! Trenére! Dominik Zálezský. 26-letý sprinter vyhrál loňské mistrovství republiky v závodě na 100 metrů. Časem 10,16 sekundy se mu podařilo vyrovnat národní rekord Zdeňka Stromšíka a svého trenéra Jana Veleby. S nimi a Janem Jirkou byl součástí nejrychlejší české štafety na 4x100 metrů. Kvalifikoval se na olympiádu, ale na tu zimní jako člen čtyřbobu. V Tokiu obsadili 21. místo. Tak k bobům se dostaneme později. Každopádně teď bych se tě ráda zeptala na tvoji hlavní disciplínu, a to je 100 metrů, kde držíš český rekord současně ještě se Zdeňkem Stromšíkem a Janem Velebou, který je navíc ještě tvůj trenér. Tak kdy plánuješ tam skrouhnout tu jednu setinku, aby už to bylo jenom tvoje? Tak já doufám, že v létě na mistrovství Evropy, tak tam bude asi největší příležitost a myslím si, že nejlepší výkony se mají běhat na největších akcích, takže já doufám, že v Mnichově 15. a 16. srpna to padne. No to je super přístup, každopádně mě by ještě zajímalo, co si myslíš o té hranici 10 sekund, jestli si myslíš, že je to třeba i v tvých možnostech, nebo je tady někdo u nás, kdo si myslí, že je schopný tohle se pokořit? Tak kdybych nevěřil, tak je to špatně, si myslím, takže já věřím, že všichni tři, vlastně já, Zdeněk i Honza, máme na to třeba to pokořit za těch správných podmínek a vzhledem k tomu, jak se vyvíjí vlastně současná technologie v tom sprintu, tak i ty nový tretry, nové povrchy, tak to může pomoct tomu, že jako víc lidí bude do budoucna běhat pod těch 10 vteřin. Určitě. Ještě mě zajímalo, teďko se blíží mistrovství světa v Eugene, tak by mě zajímalo, kdo si myslíš, že vyhraje třeba stovku a jaký typuješ čas? Tak já jsem si ještě před sezónou myslel, že to určitě vyhraje Jakobs, ten, co vyhrál olympiádu, ale vzhledem jeho zdravotním problémům teďkon, tak to bude hodně otevřený a asi největší šance dávám aktuálně Bromelovi. To bude zajímavý, protože Jakobs je, já si myslím, že je schopný se vrátit, protože on se zranil i před olympiádou a potom vlastně se stihnul vrátit do té formy. Nakonec teda ještě tu olympiádu vyhrál. Takže jsem ještě zvědavá, jak to nakonec dopadne. Já jsem tady přebojenou. Co děláš? Já jsem jenom zvazuju kaničku, víš? Aha, tak pak za mnou přejď tam. Hele, jak když na tebe takhle koukám, jsi holíš nohy, viď? No, máš skoro, máš skoro jak já oholený, ty hezky. Fakt? Dík. No, máš to fakt dobrý, ty úplně se lesknou. Podívej se na ty lejtečka. No, to aby vyniklo, víš? Každopádně, přesuneme se k tretrám, o kterých jsme se teda bavili, protože já tady mám sprinterský tretry, ty tady máš bobistický tretry. Já jsem se bobistický vám ukázal. Takový speciální, že máš hřebíky teda úplně všude, já mám hřebíky jenom takhle, plus tady mám takovou speciální pěnu. Jasně. A tyhle ty tretry byly jako vyhlášený jako takový jako trampolíny a že to pomáhá ve sprintu a hlavně v tom výkonu, tak co si o tom myslíš, souhlasíš s tím? No a když jsem si je poprvé koupil a šel jsem na první závody, tak jsem je hnedka zaběhnul v nich ten český rekord, takže asi pomáhaj, ale radši bych to přisuzoval tomu, že jsem rychlej než to, že jsou ty retry lepší. No já právě zkoušela chodit tréninky teda s něma i bez nich a vidíš tu nějaký rozdíl nebo zkoušel jsi to? Já trénuju jenom bez nich, já chodím jenom v nich závodím, takže je to velký rozdíl a jako musím říct, že to je hodně poznat na tom kroku. Jako taky si myslím, že tě to kope a že to třeba v konci podle mě trošičku možná pomůže, viď? Jo, asi. Ale někomu to tak jako nesedí na startu třeba. Na startu to je horší, třeba na 60 a na 100 si myslím, že jsou určitě lepší a že to jako pomáhá. Ale myslím si, že jak komu, že to podle jako různých druhů, jako stylu běhu třeba, že to pomůže někomu víc, někomu míň. A když tady máme teda ty tvoje bobistické tretry, které mají teda ty hřebíky úplně všude, tak proč jsou třeba tady úplně všude, nebo je to tím, že tam je ten led a třeba tady tohle není to možné. Kdyby jsem si vzal tyhle tretry na led, tak se ti nezabodnou do toho ledu a vlastně se hnedka sklouzneš a nameleš, takže to nechceš. Takže my máme takovýhle speciální ty drážky, my říkáme tomu drápky, ne tretry.
a vlastně je to dost ostrý. A občas se s tím stanou jako hezký úrazy, třeba že když naskakuje ten z třetího místa na druhý, nebo z brzdař, a tak může toho vlastně zas před sebou takhle polejit kus jet mu tím a udělat mu tím docela hezký takový tetování. Aha, no, tak to je super, tak to máte srandu s klukama. Jo, je to sranda. Hele, docela jedrné, pojď do bazénu. No tyjo, já bych šla, ale teď za dva dny závodíme, máme tonus, ne? Jsme na tom pracovali týden, ty vole. To je fakt, o to nechceš přijít teda. Koupni se do toho zrcadla a řekni, co vidíš. Přece zálese. Jo, zálese, jo. Já vidím bobistu, sprintera a voholený nohy, který se s nikým a ničím neseru. Obecáky. No, kde seš? Tady. Kde je tady? No tady ne. Jo, aha, tady. No, já jsem si tady zkoušela jenom, jak to tady lezete do toho, to není moc příjemný teda. Není, co? No to no, teda no. Jsem nečekala, že to máte až tak nepohodlný. No to jsi to ještě vylezá, dobře, když máš 50 kg z postelí. No právě, to jsem si chtěla zeptat, jak to máte teda, když nemáš takovou váhu jako ostatní, ty jsi takovej drobnej. No, tak, já to hele, já tomu říkám malej domča, já si vždycky musím vzít jako takhle závaží a musím to tam přivrtat jo, někam. Takhle, aha, takže to jako takhle dolaďuješ ještě tu váhu. No, takhle dolaďuju váhu, co se nevejde na mě, tak se vejde do bobu. Aha, a mě zajímalo ještě, prosím tě, když jsem tady byla v tomhle plecháči, tak to je stejný jak v tom filmu, myslíš, nebo je to jako lepší? Ale je to trošku lepší, naštěstí, jinak bychom se nejezdili rychle, takže je to naštěstí trošku lepší, trošku rychlejší. Právě mě zajímalo, víš, kolik to třeba stojí, taková sranda? Ale myslím, okolo nějakých 2 až 3 milionů stojí úplně novej, no. Takový běžný nákup. Hezká cena. A třeba ty boty, ty tretry, co jsme ukazoval, tak ty se pohybují jako ty, okolo. Ty boty, tak těm jsou ještě návleky, kterých vlastně jdeš na start vždycky, aby se nevohnuly ty drápky, co na tom jsou. A to je nějakých 10-15 tisíc, no, nový. Ty krása. Sport. No to je teda dobrý sport, to jsi teda vybral. Protože ty jsi vlastně, jak jsi vlastně dostal k tomu bobu přes tu atletiku, protože ty jsi vlastně i musel dát docela jako all in do toho bobu, docela jsi zariskoval. No tak já jsem už jednu sezónu jezdil, někdy 5 let zpátky, takže už jsem nějaký zkušenosti s tím měl, ale měl jsem ty kontakty na ty kluky a po vlastně halové sezóně, kdy jsem byl asi po 4. za sebou zraněný, tak jsem si říkal, že bych to chtěl zkusit tu zimu vynechat a zkusit prostě boby. A dopadlo to jako tak, že to dopadlo i s tou olympiádou, takže víceméně nejlíp, jak mohlo. Ale musel si teda hodně zariskovat, protože si teda se vzdal i atletického úvazku a vlastně si dal všechno do té přípravy na ty boby a doufal si teda v to, že to vyjde a potom, že teda dostaneš jo. Třeba úvazek na ten bob? Přesně tak to bylo, no. Takže nějak tak to bylo a naštěstí se to povedlo, kdyby se to nepovedlo, tak to asi není takový hezký konec, ale nebo konec to snad ještě úplně není. A je to takový bobový začátek teďkon pro mě a pomoc těm bobům prostě na co nejvyšší příčky. Hele, prosím tě, mi se z toho úplně šíleně jakoby vylejzalo. Jak se do toho leze teda správně, jako podle správního bobisty zálese? Já vám to můžu ukázat. Jako, vylejzá se z toho vždycky hůř, než se do toho leze většinou. Ale tady z mojí pozice, tak já do toho lezu vlastně takhle, že se rozběhnu. Skočí. A už sedím. Takže ty jezdíš jako poslední, jo, teda? Já jezdím jako poslední, abych mohl zabrzdit. Já tady mám brzdu. Aha. Když jsme aha. dole, takhle za ní zatáhnu tady. Aha. Tady takhle. Ale vidíš, ale zase z toho hůř, než se do toho leze. No to já vím, právě to jsem si zkusila, hele, ale jak ty poznáš, že už máš brzdit? To už musíš mít taky nějaký váha. Já si to pamatuju, vždycky tu dráhu a podle vlastně toho, že poznám, kde jsme, tak podle toho zabrzdím. A to je co tohle? Tady jsou roztlačováky. Aha. To jsou pro ty křídla. A ty tam vlastně skáčou trošku jinak, tam skáčou přes tohle křidílko, mm-hmm. skočej sem, se tady chytěj. Ty krásně. A skočej do bobu. A tohle všechno v té obrovské rychlosti jako musíte jako udělat, jo? Přesně tak, co nejrychlejc. Tak ten první to má lehký, ne, ale ten sedí jenom vepředu. Ten tam je celou dobu prostě. Ten první to má nejpříjemnější, to sezení oproti nám. My to máme trošku méně příjemný, protože tam není tolik místa. Můžeš to zkusit. Takže jako takhle, jo? Druhou nohou. Tak. Jako takhle, jo? Pravou, takhle. Ne, pravou. A teď se pustíš tak a skočíš dovnitř. Ty kráso. No, úplně easy.
No a no pak se tam mačkáš dalšíma třema klukama. Který mají kolik kilo? Kolik mají kilo? Oni ideálně 105. 105? Ideální váha bobisty je 105 kilo. A ty máš kolik teda? Já mám ideální kolem 85. Hele, prosím tě, tak díky, že jsi mi ukázal, jak se správně leze a vylejzá do bobu, a já už teda asi končím, tak jdeme. No, ještě nekončíš, hele, ještě jdeme nahoru a to, jdeme se to zkusit nahoru, pojď. Hele, počkej, ale já už nechci, já jsem si říkala, ne, počkej, hele, mně se to dělá trošku špatně. Ne, hele, to, tyhle výmluvy ale, jsme ale to tady není pro mě, víš co, já běhám jenom do zatáčky. Ne, pojď, no, nahoru. Já už nechci. Počkej, ještě jsem se chtěla zeptat, máte nějaký pokřik předtím, než se rozjedete? Dáš ruku, pneš a řekneš p***. Ok, tak pojď. Nechceš políbit vejce? Žádný, vejce nelíbám. Já radši lilek. To je málo. Já prý. A pak jsme jeli dozadu, ty vole, to bylo šíle. Dobrý? To bych fakt chtěla slyšet samu sebe, jak živu. Ještě takhle na těch sluchátkách, ty vole. Takže teď už jenom snad jedna. Tak to je, máte super teda. Tak hele, prosím tě, pověz mi něco víc o tom, já jsem si do toho zkusila vyjít do toho bobu, každopádně pro mě to nebylo úplně komfort. Brain freeze. Ne, ježiš, pardon. Já si prosím, že je zase vtipný. Mám začít jako, že jsem vylejzala z toho bobu. Já mám začít. Že se ti jako, z toho blbě vylejzá. Hele, prosím tě, jestli se to úplně šíleně vylejzalo. Za vlasy. Tak za vlasy a tak, já jsme v prdeli. Ne, jdeme normálně.